Jako smíchu je skupinové cvičení, kde se pomocí toho, že se smějeme, dostaneme do krásného stavu bytí. Protože naše tělo nepozná, jestli se smějeme nafingovaně, jestli to hrajeme, nebo jestli je to pravý. My se z toho rozesmějeme automaticky. A ten efekt toho smíchu, který je neuvěřitelně zdravý, přijde tak jako tak. Krásný dobrý den. My jsme se dnes tady sešli s Julí Brožovou, mojí dobrou kamarádkou, a natočíme spolu podcast. Ahoj. Jak se máš, Julie? Mám se dneska fajn, probudila jsem se lehce rozlámaná, než jsi přišla, tak jsem potřebovala tady pouklízet doma a tak. Ale mám se hezky, mám se fajn. Jak se máš ty? Mám se krásně. Možná dobrá informace říct, že se nacházíme u Julie v Indiánském doupěti. A je tady skvělá atmosféra. Já jsem moc rád, že můžu provozovat tady ten poustevnický podcast. Prostě podcast na cestách. A přijet za těma lidma a vlastně tak nějak načerpat i tu jejich energii pěkně hezky od nich z jejich doupěte. Nejdřív bychom si mohli povědět, uvést diváky do situace, kdo je Julie. My jsme se poznali s Julií na festivalu Desiluze před pár lety a tehdy já jsem studoval, nebo jsem vlastně byl tehdy přijat na psychologii v Praze. Julie byla na dramaterapii, taky mi na sebe prozradila, že předtím dělala konzervatoř, herectví, že jo. A cítíme tam tu svoji jako sounáležitost v tom, že oba jsme tak zvláštní rozkročení mezi uměleckými světy a světem terapeutickým. Tak, co bych o tobě ještě řekl? V současné době Julie pendluje mezi Českou republikou a Kostarikou. V České republice tvoří projekt Broženy se svojí ségrou Aničkou. To je určitě i pozvánka na příště. Spolu budeme nahrávat i podcast ve třech. O tom, co Broženy jsou, ale budu i rád, když na to dneska přijde řeč taky, když nám o nich něco povíš. Ještě, moc ráda. A ta kostarická část Julie, tak ta se věnuje asistování na workshopech na Pachamamě a taky doprovázení, protože Julie je, jsem to ještě důležitá věc, že Julie je hudebnice, muzikantka, interpretka, píše písně, napsala nebo stvořila album Úlet, který mám moc rád. Fakt? Pouštím si ho občas na YouTube, když vařím třeba. A baví mě. Tak jo, Julie, tak zapomněla jsem na něco, co bys ráda třeba rozvedla. Bylo to krásný, asi klidně můžu říct, co to jsou ty Broženy vlastně. Mm-hmm. Když si rovnou tak řekl, že bys rád, aby na to přišla řeč. A jinak se vlastně hrozně hezky takhle poslouchá, jako taková brožurka o sobě, takový shrnutí. A no, dobře. Tak teda Broženy vlastně, jak si řekl, je to projekt, který jsme vytvořili se sestrou, mojí sestrou Aničkou. My jsme Anna a Julie Brožovy, takže proto jsme Broženy. A je to taková záštita pro naše lásky a naše projekty, které máme rády. U mě je to yoga smíchu, u Aničky je to tady pohybová terapie, společně hodně děláme rituálky, hodně pracujeme se ženama, děláme ženský kruhy, různě provázíme ženy v nejrůznějších situacích, ale nejenom ženy. Třeba na jogu smíchu mě chodí i kluci, i na tady pohybovou terapii taky chodí kluci. Teď jsme udělali náš první ženský retreat víkendový, tak z toho třeba mám teď velkou radost, protože to byla taková jako první takový další větší krok, který jsme mohli spolu podniknout. No a společně se snažíme shromáždit lidi, kteří mají tady ten zájem o seberozvoj, který mají chuť na sobě pracovat a posouvat se směrem k tomu být sami v sobě nějakým způsobem šťastnější. Takže to je vlastně to, co děláme s Broženama. A je to občas takový, že to děláme třeba i na dálku, protože, jak si řekl, tak obě s Aničkou hodně cestujeme, teď ta Kostarika a Pachamama, to je taková komunita, tak je to hodně aktuální v našem životě.
A tak často třeba nejsme úplně na stejném místě, tak musíme tvořit i na dálku, takže třeba děláme i nějaký online kurzy a tak. To mě vlastně napadlo, jak jsi o tom povídala, že já vím, že ty máš online kurz yoga smíchu, je to tak? Ten plánuju. Ten plánuju udělat takový jako hezčí balíček pro to, jakým způsobem si tak rozešťastnit den, když potřebuješ. Ale zatím máme jeden kurz onlineový venku, ten je Aničky, vlastně ohledně menstruačního cyklu a cykličnosti ženy a tomu, jak nás to proměňuje a tak. Pak budeme dělat nějaký balíček meditací. A já teď konečně dělám onlineový kurz, který je vlastně takový support pro někoho, kdo se právě rozešel. To jsou všechno, řekl bych, témata, které hodně rezonují teď. A jsem moc rád, že si na ně člověk může sáhnout přesně jako vlastně odkudkoliv, že? Protože to je ta výhoda dnešní doby, když prostě nemáš zrovna, řekl bych, že třeba pro Čechy, který zrovna nejsou v Čechách a nemůžou si dovolit tady ty face-to-face akce, tak prostě můžou si šáhnout po tom online kurzu, kde pak vás samozřejmě i třeba na základě toho můžou kontaktovat blíž, ale mají ten materiál tak nějak vždycky po ruce. Jo, je to tak. A vlastně i v té době ten online tam prostě je důležitý. My samozřejmě, kdybychom mohli, kdyby tomu naše životy byly uspůsobený, tak se nejradši setkáváme s těmi lidma a jedeme přesně tady to osobní setkání, ten face to face. Ale tím, že přesně je korona, cestování a možnosti toho internetu, tak jsme zabrousili i do tady té varianty, aby právě třeba, když jsme pryč, tak abychom se mohli s lidma spojit přes ten online, třeba udělat online ženský kruh nebo nějaký online další setkání, kde lidi budou mít možnost sdílet a tak nějak tu práci, kterou bychom udělali spolu, udělat sami u sebe doma. Někomu je to i třeba příjemnější, že vlastně třeba je pro ně těžký vystoupit z komfortní zóny a jít do společnosti nebo do nějakého kruhu, kde je i třeba dalších 10-15 lidí, tak vlastně jsou rádi někdy, že se můžou uvolnit sami u sebe v obejváku. A třeba když tančejí, tak se u toho tolik nestydějí, protože tam jsou sami. Takže i tak i svoje výhody to má někdy, no. To si dokážu představit, pokud by obyvák jako máte vy. Tam to úplně svádí, vlastně v tomhle obyváku jsme s chodou okolností s Aničkou měli jeden náš taneční trénink, tak. To si pamatuju. Takže, no ale zpátky k tomu pocitu bezpečí, že jo, to bych řekl, že je ta primární potřeba, která vlastně tam rezonuje, když se to přesně děje online, nějaká akce, tak já musím říct, že mě to vlastně taky baví a vycházím i teďka z té zkušenosti, že třeba konkrétně ta yoga smíchu může mít potenciál, nebo určitě teda má z mýho pohledu, protože my jsme spolu vlastně dělali i jogu smíchu pro mentálně postižené děti. To bylo tím 2020, nebo možná, nevím, no, už. Dávno. Jsme se poznali někdy před těma 4, podle mě rokama, takže tak nějak. No. 2020 možná. A tam bylo právě vidět, že děti si to užívali teda maximálně, ale kdo trošku váhal, tak byly ty asistentky, které se do toho trošku báli opřít. A věřím tomu, jsou to přece jenom pro někoho ne tak vlastní praktiky, techniky si takhle zadovádět. Obzvlášť pokud tamto vnitřní dítě třeba tolik se s ním nepracuje, nebo se s ním člověk možná i stydí nějak vyjít na povrch. Takže zrovna v tomhle případě si myslím, že ta yoga smíchu online z obýváku má krásný takový vstupní potenciál. Je to pro někoho určitě je to super cesta, protože jak říkáš, ten výstup z komfortní zóny na tady té události, jako je yoga smíchu, prostě je. Možná jenom řeknu v pár slovech, co to je yoga smíchu, kdyby třeba někdo z posluchačů diváků nevěděl, tak aby to tak jako bylo pojmenovaný. Yoga smíchu je skupinové cvičení, kde se pomocí toho, že se smějeme, dostaneme do krásného stavu bytí, ale my se smějeme, že to fejkujeme. My děláme fake it till you make it a hrajeme, že se smějeme a potom vlastně ten přirozený smích se dostaví automaticky posléze, protože jsme právě v nějaký té skupinové dynamice
protože naše tělo nepozná, jestli se smějeme nafingovaně, jestli to hrajeme, nebo jestli je to pravý, tak proto často vlastně my se z toho rozesmějeme automaticky a ten efekt toho smíchu, který je neuvěřitelně zdravý a obohacující, přijde tak jako tak. Takže vlastně máš pravdu, že někomu by to určitě pomohlo být sám v obýváku, ale zase pro někoho je ta skupinová dynamika strašně důležitá a sám v obýváku prostě to nedokáže dělat a je to vlastně pro něj těžký. Takže potřebuje ty lidi naproti, který mají záchvaty smíchu, aby se taky dostali do toho jakoby rouše smíchovýho. To je samozřejmě ta druhá strana mince, která třeba zrovna osobně na mě velmi funguje, že když tam, všem tam ty blázny jde kolem sebe, tak bláznit v tom nejlepším z toho smyslu, tak mě to fakt baví. Jako. Já si vlastně pamatuju, když jsme se my dva na tý Dezirozy potkali, tak já jsem tam že měla jako smíchovou lekci a ty si mě mega podpořil, že vlastně já jsem říkala, já nevím, jestli tam jako přijdou nějaký lidi, s tím jsem začínala tehdy, že jo. A ty jo, no nevadí, někoho se ženeme, a úplně jsme tam nakonec haluzili spolu. Vlastně jenom jsem hodil takový flashback pěkný. Je to pravda, to si vybavuju si to. Vybavuju si to, že to bylo takový hodně energetický jako setkání, že to prostě bylo už jako od samého začátku jsem tam vnímal, že ta exprese u nás má skutečně velký význam, že tíhneme pracovat s lidmi pomocí té exprese, že to je něco, co je neuvěřitelně nosný. Věřím, že to není pro každýho, že někdo potřebuje jít víc do té introspekce a víc do povídání, ale mě ta akce, exprese, emoce, ať už jsou jakýkoliv, fakt mě to nabíjí. Jo, je to tak, no. A je to hrozně hezký vydržení z takový té rutiny. Víš, z toho, že prostě hraješ tu roli v životě, která ti byla nastavená, nebo kterou jsi nějak sám vlastně vytvořil. A tady ti z toho někdo vytrhne a řekne, tak teď se směj. A vlastně k tomu nemáš důvod. A ty prostě musíš se nějak jako popasovat s tím. Musíš začít mluvit gibberishem, prostě nějakou hadlapatilkou, která nemá vůbec jako nějaký význam. A najednou ta hlava furt chce říkat, dělej něco, co ti bylo vštípeno předtím, dělej něco, co má smysl, dělej něco, co jako není trapný, že jo? Jo. Ale vlastně uvolnit se do toho, že OK, dobejt trapná, je tak strašně hezký pocit. No, to je, vidíš, tam mě ještě jako napadá se tě možná zeptat, jak ty, že věřím, že nás poslouchají různý lidi z různých světů a si možná řeknou, no jo, expresivní terapeuti, tak to se jim to kecá, ale jak já, když jsem třeba pracuji v kanceláři nebo prostě někde, kde musím být víc seriózní, kde já si to můžu dovolit, tak mohla bys třeba dát nějaký námět, jak si vytvořit prostor pro takovouhle hravou aktivitu v té denní rutině třeba? Vlastně úplně první, co mě napadlo, ještě než si dokončil tu myšlenku, tak už mi začalo jako, co asi řekneš, a vlastně se hned tam měly nějaké myšlenky. Tak první, co mě napadlo, bylo dát si, nebo zažít to právě někde, kde ten bezpečný prostor už je vytvořený. Což třeba právě na těch ženských kluzích, nebo na týho ze smíchu, nebo na těch tady pohybových terapiích, nebo na těch setkání, které jako pořádáme, se snažíme samozřejmě vytvořit ten prostor co nejvíc. Aby právě ty lidi neměli ten pocit, že se tam musí bát, že se otevřou, něco ze sebe bláznivého třeba vypustí a někdo jim řekne, to je trapný, nebo jak je možný, že jsi tady to dovolil. Takže vlastně zažití tady toho prvního kontaktu s tím, že se otevřeš a je to v pohodě a máš z toho vlastně tu pozitivní zkušenost, tak si myslím, že je krásný uvolňovač do toho, že to třeba i potom zkusíš sám. No a když teda potom jsi sám, tak já v tom asi vidím rozhodnutí toho, jak chceš žít. Když já vnímám velkou část svého života toho, že nechci brát věci tak vážně, že chci umět i se věcem zasmát, že chci umět i když je něco náročného, tak projít s nějakou třeba lehkostí tím. A tak si aktivně přidávám do života právě ty věci, i když se mi nechce smát, tak se prostě zkusím zasmát a tak. Ale myslím si, že jsem se k tomu musela rozhodnout, víš, někdy. Že jsem si musela říct, tohle je to, jak já chci žít a tohle je to, co já chci ve svém životě nějakým způsobem rozvíjet. A bez toho si myslím, že by to nešlo, protože to je podle mě to hlavní. Jsem rád, že to říkáš.
Přijde mi, že teď to bylo hodně teda řečeno o hvězdě smíchu, o vnitřním dítěti, o tom si dovolit hravost v běžném životě. Možná by mě teďka zajímalo něco ohledně Kostariky. Co pro tebe Kostarika znamená, pro co jsi tam původně jela a co jsi tam nakonec dostala, s čím jsi odjela, s čím jsi vrátila?